Pro mě svoboda není nějaká fráze. Svoboda nepochybně nejvyšší hodnotou pro člověka není. Pro člověka je nejvyšší hodnotou, a teď se budeme točit nějakou definicí v kruhu, je i nějaké blaho. Nazveme si to jakkoliv terminologicky. A teprve tehdy, když jsme přesvědčeni o tom, že člověk je neopakovatelné, jedinečné individuum, tak zjistíme, že takové neopakovatelné individuum je uspokojeno různým blahem. A k různým blahům vedou různé cesty a možnost sledovat různé cesty je svoboda. Lidi, kteří se od sebe vzájemně neliší se ve své poptávce toho blaha, tak nepotřebují tolik svobody, je pro ně kontraproduktivní. Protože dezintegruje. Umíme si představit situaci, kdy někdo se potřebuje dostat z pralesa a svoboda není tou hlavní hodnotou. Mají všichni jeden cíl, jedno blaho, dostat se z toho pitomýho pralesa. Ale tohle paradigma si nenechme vnutit. Jediným fenoménem, kdo je schopen dávat věcem hodnotu, je každé individuum. Ne souhrně, ne většinově, ale každé. Každé. A to i u lidí, které možná by byl někdo schopen sám hodnotit jako lidi, kteří mají menší hodnotu. Lidi nemůžou mít větší nebo menší hodnotu právě z toho důvodu, že oni sami jsou měřítkem hodnoty. To je pro mě nějaké moje vnitřní přesvědčení a dodávám k tomu takový bonmot, který vy budete asi první společenství, který tento bonmot pochopí, jinak když to říkám kdekoliv jinde, tak jsou s tím docela potíže. Když říkám, že pro mě politika sama a vůbec celá její historie politiky a je historií souboje dobra a svobody. V tomto souboji jsem na straně svobody.